Partnerem novinkového souhrnu pro srpen a září jsou herní monitory LG Ultragear. Více o nich se dozvíš na odkazu v popisku. Děkujeme. Vítejte u pátečního novinkového solohrnu. Naposledy bychom si to měli dát takhle v omezený sestavě. Od pondělí zase klasika, hezky ve dvou, jak to máte rádi. Doufám ale, že ten konec pracovního týdne si přesto společně se mnou a v mojí společnosti dokážete užít, protože mám celou řadu zajímavých zpráv, o kterých se pochopitelně s vámi musím a chci podělit. Tak se dlouho nezdržujme, Udělejte si něco dobrýho, něco si zakousněte k tomu, mě to vůbec nevadí, pustíme se do toho. That's murder.

Když se zde s Deňkem bavíme o podobných událostech a o tom, jak je zařadit do novinkového souhrnu, tak jsme vždycky tak trošku na pochybách, protože nevíme, jak je tlumočit důstojně a abychom dodrželi veškerý dekorum. Přesto si myslím, že je nesmírně důležitý, aby i v novinkovém souhrnu, i ve videu, ne na webu, takováhle zpráva zazněla a aby to bylo téma, kterému se nevyhýbáme. Naopak, aby jsme si připomínali význam velikánů, kteří přispěli k rozvoji světa, který máme tak moc rádi, a pokaždý, když podobná zpráva smutná ze světa dorazí, současně si musím připomenout, že si asi budeme muset v budoucnu zvykat na to, že podobné um, informace budeme prostě slýchat čím dál častěji, s tím, jak ti první průkopníci a pionýři digitálního světa postupně bohužel odchází. Jak už bylo řečeno na začátku, ve věku 81 let zemřel britský vynálezce, technologický pionýr a kromě jiného otec počítače ZX Spectrum Sir Clive Sinclair. Podlehl dlouhé nemoci. Britský média s odvoláním na rodinu říkají, že přibližně 10 let bojoval s rakovinou. Sir Clive Sinclair se proslavil především v 70. a 80. letech a my si pochopitelně, alespoň v krátkosti, ten jeho odkaz připomeneme. A jeho důležitost snad nemůže nic potrhnout víc než skutečnost, že jsem tu zprávu zařadil hned na samý začátek. Sinclair vytvořil kapesní kalkulačku počítače ZX80, ZX81 a právě několikrát zmíněný ZX Spectrum. Ty z něj udělali ve světě z jedniček nul digitální legendu, nesmrtelnou ikonu. Jeho počítače zcela zásadním způsobem přispěli k rozšíření podobných strojů do běžných domácností mezi obyčejný lidi a to především díky jejich dostupnosti, díky jejich nízké ceně přirozeně vedle samotné kvality jako každý průkopník, pochopitelně i Clive Sinclair měl na kontě pár neúspěšných projektů, což ovšem nic nemění na skutečnosti, jak zásadním způsobem on a jeho výrobky ovlivnili svět videoher. Konec konců i ty nápady, které nakonec neudělali velkou díru do světa nebo nezaznamenali větší komerční ohlas, i přesto, že je můžeme třeba s odstupem času považovat za novátorský nebo zajímavý, tak jsou z dnešního pohledu v mnohem minimálně zajímavou kuriozitou, nic jako příklad můžeme uvést třeba elektrický tříkolový vozítko Sinclair C5 z roku 1985, který mělo dostat i nějaký nástupce, ty už se ale nikdy na trh nedostali, nebo třeba elektrokolo Sinclair Zayek z roku 1992, případně, aby ten výběr byl takový pestřejší, tak přenosnou televizi, mini televizi lépe řečeno TV80 s plochou CRT obrazovkou z roku 1983. Zajímavý taky je, že navzdory tomu, že byl Sir Clive Sinclair technologickým průkopníkem, tak on sám nebyl zdaleka ohromený každou podobnou novinkou nebo inovací, ale tak už to často bývá. Já jsem v tom svém krátkém článku na webu připomněl třeba spisovatele science fiction Ray Bradburyho, který byl proslulý tím, že neměl rád počítače ani internet a bál se letadel. Sinclair byl na tom velice podobně, nepoužíval údajně internet ani e-mail a ne proto, že by jim nerozuměl, ale prostě a jednoduše si je neoblíbil. Tyhle ty věci podle svých prohlášení považoval za otravný, rušivý něco, co ho vytrhává z jeho bádání nebo co by ho potenciálně mohlo vytrhávat z jeho bádání. Sám prý pořádně nepoužíval ani počítače a v komunikaci dával přednost telefonu. Ostatně patří mezi technologický průkopníky, kteří varují před snahou vytvořit stroje, který předčí svoji inteligencí člověka. Na druhé straně Clive Sinclair měl rád třeba pokr a byl členem organizace Menza. Už v roce 1983 byl Clive Sinclair pasovaný na rytíře a během svého života se pochopitelně dočkal mnoha dalších post a uznání nejen doma ve Velké Británii. Podle rodiny vynalézal a bádal do posledních chvil a zemřel doma Obklopené členy své rodiny v nejbližším kruhu. Smutná zpráva, ale jak jsem říkal na začátku, myslím si, že je důležitý, aby tady zazněla, aby jsme se takovým tématům nevyhýbali, protože my sami bychom si měli podobné osobnosti připomínat, pokud chceme, aby si je připomínali i ti, kteří třeba nemají k videohrám a světu počítačů tak blízko pojďme na další téma, teď už bude snad o něco veselej, i když nezačnu možná tou nejoptimističtější zprávou, byť by to tak z titulku mohlo vypadat, protože série Wipeout se po vlně spekulací konečně prací. Jak si ale asi dokážete představit, i tato zpráva má nějaký háček, podobně jako když jsem tady Možná v tom posledním novinkovém souhledu mluvil o tom, že se vrací driver od Ubisoftu. Ta zpráva udeřila včera v odpoledních hodinách z ničeho nic, navzdory tomu, že se o e, návratu wipeoutu jako takovým spekulovalo. Exkluzivně nový titul představila redakce magazínu IGN na svém webu a na svém kanálu a ten nový titul se jmenuje Wipeout Rush. Jak ale asi správně tušíte, není to regulérní pokračování, v tomto případě se jedná o spin-off mobilní hru, závodní titul, ale s kartičkama. Karetní závodní hru, která neumožní hráčům přímo ovládat ty jednotlivé závodní lodě. Jedná se zjevně o docela velký experiment a musím říct, že my se s Deňkem jsme tady byli hodně překvapeni, když na to oznámení došlo, na co se to vlastně díváme a proč se výváři rozhodli jít právě touhletou cestou. Ehm, fanoušci jsou pochopitelně dost zklamaný a tu svoji nelibost dávají hlasitě najevo. Možná by to nebyl takový problém přijít s nějakým experimentem ve chvíli, kdyby jsme se dočkali každý dva roky nového regulárního wipeoutu, ale pochopitelně ve chvíli, kdy ta série už nějakou dobu úledu hibernuje, tak představit nový díl a nedat fanouškům, nadšencům to, po čem volají a na místo toho nabídnout něco O co vlastně nikdo v tuhle chvíli moc nestojí, ačkoliv ty hře nechci dopředu křivdit, to vždycky může být problém. Jak si asi dokážete představit, tak to video, který prvně se objevilo na YouTubeovém kanálu IGN, nazbíralo obrovský množství disliků. Dokonce ta jeho první verze zmizela, ačkoliv to nechci nutně dávat do souvislosti, nejsem si jistý, jestli je to v návaznosti na ty komentáře nebo disliky, nebo tam byl nějaký jiný problém, ale i potom opětovným nahrání ty negativní komentáře a konec konců i ty disliky, které převažují nad palcem, a nahoru se zase vrátili. Jednotlivý kritický komentář asi nemá smysl tlumočit, nejčastěji se objevuje připomínka tohle není wipeout, anebo ve hře, jaký prezentujete ve videu, vlastně není nic z toho, co z wipeoutu dělalo dobrou hru. Z druhé strany, pokud máme zůstat alespoň trochu optimisty, samotné oznámení a existence tohoto titulu nemusí nutně vylučovat skutečnost, že vzniká nějaký jiný wipeout, nebo že by potenciálně tenhle wipeout a jeho prostřednictvím si Sony mohla testovat zájem publika o značku jako takový. Wipeout uh, Rush nebude klasickým dílem, to je jasný, konec konců nevzniká ani přímo ve studiích Sony, dělá ho tým, který se jmenuje Rogue Games a jeho šéf tohoto studia říká docela zajímavou věc v rozhovoru pro IGN, pokud chcete pohlcující intenzivní závodní zážitek, najdete ho na Playstationu, my jsme to chtěli udělat jinak a myslím si, že právě v tomhle je problém, protože pokud chcete ten klasický Wipeout, tak se prostě musíte obrátit na nějaký starší titul, prostě zahledě se hlouběji do minulosti, právě kdyby jsme tady nějaký jiný regulární wipeout měli, tak by myslím na to fanoušci nereagovali na to samotné oznámení s takovou nedůvěrou nebo možná dokonce nevraživostí. Autoři přesto doufají, že hráči jejich verzi wipeoutu přijmou, ocení a bez ohledu na změny budou rádi, prostě, že se série jako taková konečně vrací. Uvidíme. Podle autorů se máme dočkat pochopitelně ikonických strojů, ve hře bude znít soundtrack od skladatele původní hudby, což je přirozeně super a lákají nás na to, že hra nabídne taky příběh. To už si nejsem jistý, jestli je úplně sázka na jistotu a jestli příběh je něco, co fanoušci Wipeoutu potřebují nebo třeba v těch starších hrách postrádali. Vyprávění by mělo být zpracovaný formou oživlého komiksu. Prodávám, jak jsem nakoupil. Zdá se, že lodi jako takový budou závodit v podstatě autonomně, na hráči bude, aby ve správnou chvíli. Aktivoval nějaký, nějaký z power-upů, respektive těch kartiček a vnesl tak do závodu nějaký moment překvapení. Mělo by se to týkat všech 60 lodí a 12 závodních sérií, které budou v tomto titulu zahrnutý a víc v podstatě v tuto chvíli netušíme. Zdeněk zmiňoval už před časem, že Sony chce být aktivnější na poli videoher pro mobily a zdá se, že tenhle ten titul představuje další krok v tomto snažení, jak už já jsem říkal v průběhu této novinky. Dokážu si představit, že by ty mobilní tituly, jakkoliv můžou někoho dráždit, mohly být, ale minimálně chápaný jako takový lakmus, takový test, jehož prostřednictvím Sony zjišťuje, zdaje o značky Staršího data stále zájem, pokud třeba se nedočkali v těch posledních letech regulérního většího příspěvku, ale přirozeně i my tady na Vortexu patříme mezi ty, kteří jsou. Takovým vypautem, trošičku zklamaný. Pojďme na další novinku, ale nebudeme utíkat daleko, protože zůstaneme v hájemství PlayStationu a v podstatě i takovýchhle letitej značek bavit se budeme o Twisted Metal. Opět, ale ne o regulérní hře, nicméně o té televizní adaptaci, protože hlavní roli v seriálu Twisted Metal dostal Anthony Mackie. Značka Twisted Metal se v poslední dobou nebo v posledních dnech a týdnech objevuje ve spravodajství poměrně dost často s ohledem na to, když uvážíme, že poslední hry s podtitulem Black jsme se dočkali už v roce 2015. No a teďka nějaký ten den zpátky Magazín Deadline přišel právě s touhletou zprávou, že hlavní roli v tom připravaném seriálu si střihne americký herec Anthony Mackie, který ho můžete znát, co by Falcona z Marvelovek, ale taky z filmů Zprávci osudu" nebo Smrt čeká všude. Šéf PlayStation Productions říká, že je nadšený, nadšený, jeho angažování. Mackie má podle něj schopnost spojit humor, akci i drama, což je něco, co se podle něj pro Twisted Metal přesně skvěle hodí. Připomenu, že výkonnými producenty tohoto seriálu jsou scénáristé Deadpoola, Red Rees a Paul Wernick. Seriál, jak už jsme tady před časem taky říkali, má být o outsiderovi, který dostane šanci na lepší život, pokud se mu ovšem podaří doručit tajuplnou zásilku přes postapokalyptickou pustinu. Hlavní hrdina, který o bude stvárňovat, si nepamatuje, kde je. Odtud pochází jeho jméno John Doe, taková tak klasický pseudonym, ale má to rozhodně umět s volantem, tak aby ne, když je to o Twisted Metal. Seriál jako takový byl oznámený už v roce 2019. Má se jednat o akční komedii, ve které se pochopitelně objeví spousta ikonických postav a chybět nebude ani takový ten proslulej, šílený clown Needle který řídí zmrzlinářský auto svítu. Je to taková ta postava, která zdobí řadu těch obalů a wallpaperů a nejrůznějších artworků. Na scénáři se má podílet i Michael Jonathan Smith, který spolupracoval na seriálu Cobra Kai a v minulosti se spekulovalo, že hele, Herec Will Arnett, který daboval třeba Batmana v Lego filmech, by mohl propůjčit svůj hlas právě tomu, tomu zmíněnému šílenému klaunovi. S autory seriálu byl předčasem v kontaktu taky autor původní hry David Jeffy, to předčasem nějaký týden zpátky prozradil ve svých videích. Současně ale opakovaně objevují zprávy, že ve vývoji je taky nová hra, která by měla tu chystanou adaptaci doprovodit. O tom ovšem David Jeffy podle svých slov nic neslyšel a sám řekl, že tomu nevěří, respektive by byl zklamaný, kdyby se tato informace potvrdila, tak nezbývá, než si počkat, zda to skutečně bude jenom seriál, anebo seriál ale i hra, anebo zase s datou spekulovanou hrou není nějaký mobilní spin-off. Závěrem jenom připomenu, že televizní a filmová divize PlayStationu, kromě Twisted Metal, chystá adaptace Uncharted nebo Last of Us, dojde i na Ghost of Tsushima, jak jsme se před časem dozvěděli. No a pokud jde o další projekty, tak už od roku, nebo už v roce 2017 byl oznámený animovaný seriál podle série Sly Cooper, který ovšem může být někde jako u ledu, protože o něm jsme už několik let neslyšeli pořádně žádné konkrétní informace, jeho osud je v zásadě nejasný. A z digitálního světa na stříbrný plátno by údajně měl zamířit i Last Guardian z roku 2016 od Fumita Uedy, to aspoň tvrdil před pár měsíci insider Daniel Richtman, vlastně už je to možná dokonce v loňském roce, podle kterého studio hledalo vhodný herce, ale od té doby jsme opět o tom projektu vůbec nic neslyšeli. Tolik Twisted Metal a vlastně na nějakou chvíli informace od Sony. A teďka se přesuneme k EA, protože společnost Electronic Arts odložila akci Battlefield 2042. Došlo k oficiálnímu odkladu, je to něco, o čem se v těch posledních dnech opakovaně spekulovalo, já si konec konců myslím, že to byla jedna z těch kratších zpráv, kterou jsem taky zařazoval do některého z těch posledních novinkových souhrnů, ale abych byl konkrétní, společnost Electronic Arts posunula datum vydání nového Battlefieldu z 22. října na 19. listopad. Autoři se odvolávají na to, že vytvořit novou generaci Battlefieldu v době globální pandemie znamená prostě čelit dalším specifickým výzvám. A to paradoxně i přesto, že ještě před pár měsíci CEA pochvalovali naopak, že projekt jde nejen podle plánu, ale dokonce měl ten časový harmonogram předstihnout, všechno mělo být na nejlepší cestě. DICE navíc nepracují na tomto projektu pochopitelně sami, pomáhají jim studia Ripple Effect nebo Criterion ale už nějakou dobu na jsme se taky doslechli nebo dozvěděli od EA, že vlastně možná se to soukolí někde trošičku zadrhlo, protože Criterion musel pozastavit svý práce na pokračování Need for Speed právě proto, aby se mohl naplno soustředit na nový Battlefield a na tu pomoc DICE. Vzhledem k rozsahu hry autoři říkají, že doufali, že jejich týmy už budou v tuhle dobu zpátky v kancelářích a pracovat společně na tom dokončení, ale pořád to není bohužel možný. Výváři dělají z domova a cítí, že je důležitý si vzít čas navíc, tak aby mohli fanouškům doručit tu nejlepší možnou hru. Tým současně poděkoval hráčům za trpělivost a jejich inspirující nadšení. Ještě tenhle měsíc máme dovědět další podrobnosti o chystaný beta verzi a o otevřený betě. Vypadá to ovšem, že bude odložená, o tom se zase spekuluje teďka v návaznosti na ten oficiální posun. Pravděpodobně se té bety dočkáme v říjnu. Naštěstí se ale potvrdilo, že kvůli tomu odkladu hra nesklouzne až do příštího roku. Jak se někteří hráči obávali, skutečně se dočkáme pořád v rámci té letošní předvánoční sezóny, pokud pochopitelně nedojde k nějakému dalšímu neplánovanému odkladu, ale to si upřímně řečeno. Nemyslím. Původní nepotvrzené zprávy, jenom závěrem připomenu, vypustili do světa například insider Tom Henderson nebo novinář Jeff Grabs z magazínu VentureBeat, který tady opakovaně citujeme a chtěl jsem, aby to tady zaznělo i potom potvrzení, že ta spekulace, ta, ta původní nepotvrzená zpráva byla z jejich zdrojů nebo ze zdrojů, o který se oni opírají, aby bylo vidět, že se jim povedlo znovu dokázat, že se opírají o důvěryhodné zdroje a že mají prostě pravdivý a zajímavý zákulisní informace a proto z nich konec konců čerpáme. Tolik k Battlefieldu, teďka se podíváme na konkurenční série, na Call of Duty od Activisionu, ale jak sami můžete tušit, neutečeme příliš daleko, nebudeme se ovšem bavit o tom letošním Call of Duty, ale podíváme se na to Call of Duty pro příští rok. A to je téma, který jsme se taky už dotkli v těch posledních novinkách, ale jenom tak jako ve zkratce, z rychlíků, v rámci těch krátkých zpráv na konci. Já jsem si pak říkal, že je to vlastně něco, k čemu se zaslouží ještě vrátit. Základ zprávy jste slyšeli už ve středu. Další Call of Duty může být pokračování Modern Warfare a pochopitelně se o něm bavíme ještě ve chvíli, kdy my pořád vyhlížíme letošní Call of Duty Vanguard, ale o tom dalším Call of Duty pro rok 2022 už se začíná pomalu spekulovat a zdrojem těchto těch spekulací přirozeně není nikdo jiný než dnes už jednou zmíněný insider Tom Henderson, který naznačil, že kódový označení pro tenhle ten nový projekt může znít Project Cortés, nebo projekt Cortés, chcete -li. A právě, že by se mělo jednat o pokračování Modern Warfare z roku 2019. Co víc, Tom Henderson není sám, kdo tohleto říká. Z vlastních zdrojů stejnou informaci zaslechl i magazín Video Games Chronicle a ty informace Toma Hendersona podporuje. Pročže Cortés se přitom objevil navíc i v uniklém seznamu her pro cloudovou streamovací službu GeForce Now? O něm jsme tady mluvili, o tom, že řada těch titulů minimálně podle NVIDIA, ale není skutečnými tituly, byť pravost seznamu jako takovýho potvrdili. Autory této hry mají být vývojáři ze studia Infinity Word Podle lidí, kteří jsou obeznámeni s plány Activisionu, má titul nabídnout kampaň s americkými zvláštními jednotkami, které budou bojovat proti kolumbijským drogovým kartelům. VGC v této souvislosti upozorňuje na to, že to připomíná zápletku filmu Jasný nebezpečí z roku 1994 podle knihy Toma Clancyho. V tom filmu bojuje hrdina Představený je to Harrisem Fordem právě s kolumbijskýma drogovými kartelama a objevuje se v tom příběhu i postava plukovníka Felixe Cortéze a odtud právě může pocházet potenciálně to kódové označení Project Cortés. Vývoj Black Ops Cold War, sluší se připomenout, vedlo studio Treyarch, pomáhal mu tehdy především Raven, Call of Duty Vanguard, který máte teprve vít, má zase primárně na starost tým Sledgehammer Games, takže by vlastně po této tý pauze dávalo celkem smysl, že by se díla opět ujali, tedy co by ty primární vývojáři Infinity Ačkoliv Activision se nechal už v minulosti slyšet, že s těma jednotlivýma hrama pomáhají v podstatě všechny hlavní studia. Vzhledem k tomu, že spekulovaný, pokračování. By mohlo být pokračováním rebootu nebo dílem, který navazuje na reboot jako takový, tedy na ten Modern Warfare z roku 2019. Se přirozeně řada fanoušků a hráčů ptá, zda by se i případný nový Modern Warfare 2 nějak drželo toho původního Modern Warfare 2 z roku 2009, anebo se zcela tomu předchozímu titulu ta novinka vzdálila a už vyprávěla svůj vlastní unikátní příběh, jak třeba naznačuje ta premisa. Uvidíme, nechme se překvapit, závěrem připomínám, pořád se jedná o spekulaci, ale ano, jejím původcem primárním je Tom Henderson a v těch uplynulých měsících už mnohokrát opakovaně dokázal, že má velmi dobrý zdroje. Teďka se přesuneme ke zprávě, která má ale ryze oficiální charakter a není potřeba o ničem pochybovat, Byť i ta se zprvu trousila po internetu ještě v takový neoficiální verzi. Sherlock Holmes dorazí na pulty a na trh v půli listopadu. Pokud máte rádi adventury, tak tenhle ten připravený prequel nazvaný Sherlock Holmes Chapter 1 od ukrajinského studia Frogwares vlastně může patřit i mezi vaše nejočekávanější tituly. Zkušený vývojáři se tady po Sinking City vrací ke svý oblíbený látce, protože jsou autory celý řady her z této rozvětvené série. No a ještě na letošní rok plánuju vydat tento, ten připravovaný titul. I když až dosud se mluvilo tak jenom neurčitě o čtvrtém čtvrtletí, konci roku, podzimu, tak teďka jsme se konečně dověděli ten přesný termín. Nový Sherlock Holmes vyjde na PC, PlayStation 5 a Xbox Series přesně 16. listopadu, jak předčasně už nějaký den zpátky prozradil Microsoft Store a vývojáři to nakonec včera oficiálně potvrdili, ten termín. Autoři taky při příležitosti oznámení, data vydání zveřejnili ne jedno, ale hned dvě nový videa, jednak půl minuty dlouhý deep dive, který ukazuje samotnou hratelnost a jak vlastně nový Sherlock bude fungovat a potom ještě klasickou upoutávku, která samozřejmě akcentuje především to datum vydání. Společně s datem vydání se rozeběhly i předobjednávky, to je přirozeně taky důležitý a upřesnili se. Na Steamu se základní verze prodává za 45 eur, Deluxe edice pak stojí 60, autoři sami v oficiální tiskov píšou, že chtějí hráčům tou cenou jít vstříc a že prostě chtějí tu cenu držet na nějaký úrovni, která bude pro zákazníky snesitelná. Na PlayStation Store Sherlock Holmes Chapter One stojí 18 pardon, 1189 korun v té digitální verzi pochopitelně, respektive 1599 korun v té deluxe edici, a na Xbox Store se prodává Chapter One za 1289 korun, respektive za 1719 korun. Ať už sáhnete po jakýkoliv verzi, i tý základní, tak se můžete těšit na to, že k dostanete nějaký dárk. A musím vlastně říct, že jsou tentokrát opravdu zajímavý, protože tím prvním bonusem je starší titul ze série Sherlock Holmes pod titulem Crimes and Punishments, mimochodem podle mě jeden z těch opravdu zdařilých. Dalším bonusem je pak takzvaný viktoriánský startovací balíček, který obsahuje speciální quest a nějaký extra oblečky, myslím, že jsou dva. Deluxe edice nás pak láká na další případy a DLCčka a jsou to konkrétně Svědci a hříšníci, to bude dostupný už v den vydání hry, pak to bude Microftova chlouba, to vyjde někdy později, M jako Mysterium, taky dostupný později a Bezlegrace, to je poslední přídavek v rámci té Deluxe edice, na který se můžete těšit, a i ten bude pochopitelně dostupný až po vydání základní hry. Jediná smutná zpráva přichází pro ty, kteří stále hrajou na té předchozí generace konzolí, protože verze pro PlayStation 4 a Xbox One vyjde podle autorů o pár týdnů později přesný datum, ale zatím bohužel neznáme. Výváři říkají, že jednoduše potřebují víc času, aby vše dopadlo tak, jak. Má studio ale současně ujistilo, že tyto ty verze rozhodně nejsou zrušený, že budou dobrý a že se na nich jednoduše řečeno dělá. Už dřív jsme se pak dověděli na konto Sherlocka se všechno možný, tedy toho dílu Chapter 1, opakovaně jsme o něm informovali v novinkových souhrnech, sepisovali jsme články na webu, tak tady jenom vypíchnu, že hlavní příběh by nás měl zabavit na 12 až 15 hodin a veškerý obsah, včetně těch vedlejších případů, pak může spolikat podle vývářů z ukrajinského studia Frogwares 40 až 50 hodin, což je skutečně úctyhodná porce. No a když už jsme se bavili o té popularitě a možná vzhledem k tomu, když jsem tady přečet ty bonusy té Digital Lux edice, tak vás zaujaly ty jejich český názvy, tak ano, Sherlock Holmes Chapter 1 bude mít český titulky. Víc podrobností o tomto prequelu najdete pochopitelně v našich starších novinkách anebo ve starších článcích na webu v našem archivu. a my se můžeme přesunout zase dál, tentokrát vlastně docela daleko, chtěl jsem původně říct ze starý dobrý Anglii, když tento ten nový díl se nebude, s se odehrává ve starý dobrý Anglii, ale situovaný do středomoří, tak ze středomoří se vydáme až do dalekýho Japonska, protože si probereme, co můžeme čekat od nadcházející Tokyo Game Show 2021. Program Tokyo Game Show se nám začíná už pomalu zaplňovat, vyjasňovat a tak jsem si říkal, že určitě stojí za přepomenutí podívat se, co vlastně můžeme čekat a doufat, že letos v rámci této akce uvidíme. Připomenu, že Tokyo Game Show připadá na 30. září až 3. října, no a řada firm už nás nechala tak trošku alespoň nahlídnout do těch karet a do svých plánů stran toho, co můžeme doufat, že se třeba v tom jejich programu objeví. Celá akce by měla dohromady nabídnout přes 40 různých prezentací, jinak 25. ročník Tokyo Game Show jako takový původně plánovali organizátoři udělat tak, že přivítá i klasický návštěvníky, nakonec se ale bude otevírat jenom médium a lidem přímo z oboru a zbytek bude probíhat online, podobně jako ostatní letošní veletrhy a jiný show. Pojďme ale na ten program je to samozřejmě takový výcud z těch největších a nejzajímavějších firm. Nebo potenciálně akcí, který si myslím, že by bylo zajímavý sledovat. Ten kompletní program pak pochopitelně najdete na oficiálním webu. Ten si snadno dokážete určitě vyhledat sami. A pokud byste s tím náhodou měli nějakou potíž, tak zase odkaz najdete u nás v článku na webu. Začneme Microsoftem, ten bude mít svoji prezentaci už 30. září. Už o tom tady byla v rychlosti taky řeč, Xbox plánuje živej stream, ale upozornil všechny fanoušky, že půjde především o oslavu asijské komunity a ten stream má být zaměřen nejpředevším na lokální updaty. Fanoušci by podle Microsoftu neměli čekat žádný velký globální oznámení. Můžeme jenom připomenout, že loni tady Microsoft při této příležitosti oznámil World Update zaměřený na Japonsko pro Microsoft Flight Simulator, takže by to mohla být zpráva z podobné kategorie, už asi znova by se netýkala Flight Simulatoru, ale prostě asi bychom neměli očekávat velký oznámení nějakých úplně nových titulů a předejít tomu zklamání. Další firma, kterou pravděpodobně může můžete chtít sledovat, je Konami, ta bude mít svoji prezentaci taky 30. září. Konami nás láká na nový informace QGO Master Duel, ale i pochopitelně dalším klíčovým hrám z toho pohledu našeho západního publika je asi tím nejdůležitějším titulem eFootball 2022, ale ten line-up je ještě mnohem silnější, byť možná nebude úplně oslovovat všechny tady v Evropě nebo ve Spojených státech a navíc kromě vlastních titulů Konami bude prezentovat v rámci přenosu i tituly svých partnerů, který zastupuje nebo jim nějak pomáhá v Japonsku. A to jsou třeba i hry jako Alba a Wildlife Adventure, se kterými jinak nemají nic společného nebo je nevyvíjí, nebo VRC10. To samozřejmě taky není titul, který by jinak Konami vyvíjeli nebo vydávali. Co je ale podstatný: v rámci těch informací o programu Konami, padlo nějaké upozornění, že část minimálně anebo celý ten přenos má být jenom v japonštině a to přesto, že uh, jinak v těch obecných propozicích se píše, že letos bude v angličtině a že se pořadatelé samozřejmě snaží oslovit fanoušky po celém světě. Pojďme na další firmu, tou je Capcom, i ten bude mít prezentaci 30. září. V případě Capcomu se zatím bohužel spíš hádá, než ví konkrétně, nicméně sázka na něco k Resident Evilu nebo Street Fighteru se zdá být docela bezpečná, konkrétně o tom Resident Evilu se mluví pořád, co se ještě možná dělá, jak ještě Capcom by mohl oslavit to výročí. Já myslím, že to na tomhle místě nemá smysl znovu ani připomínat. Square Enix... Ty budou mít prezentaci 1. října, o den později. Tady máme k dispozici zatím asi nejvíc informací. Tato ta prestižní japonská společnost plánuje na Tokyo Game Show předvíc další akci z takového toho seriálu Square Enix Presents. Ten přenos bude poměrně dlouhý, má mít 50 minut. Předpokládá se obecně, že se dočkáme nových informací k sérii Final Fantasy jako takový, ale to by zase bylo celkem vsázkou sázkou na jistotu. Konkrétně už si fanoušci přejou, aby slyšeli něco a ještě lépe viděli něco z Final Fantazie 16. Koneckonců, autoři této hry už před časem prohlásili, že by při přírodnosti Tokyo Game Show rádi něco ukázali, ale nemohli to slíbit, protože si nebyli prostě jistí, jestli to stihnou. Kromě toho se má ale určitě mluvit o hrách a to už jsou informace přímo o Square Enix, takže to mají být tituly jako Stranger of Paradise, Final Fantasy Origin, Marvel's Guardians of the Galaxy, Forspoken, Final Fantasy VII The First Soldier, Final Fantasy, Final Fantasy Brave Exivius nebo War of the Visions Final Fantasy Breaks Exivius, tak nechme se překvapit, jestli dojde i na Final Fantasy 16. případně, co všechno se tam dovíme. Další dvě společnosti ty operujou v tandemu, protože jedna je dceřinou společností DD. Řeč je o společnosti Sega a Atlus, ty budou mít prezentaci 1. října dohromady a mají představit nějaký nový RPGčko, spekuluje se o tom, že by se mohlo jednat o něco k Sakura Wars, protože tato značka slaví 25 let a její logo se navíc krátce objevilo na oficiálním webu akce, než ho zase někdo odstranil a to mnohdy letos naznačuje. Další firma, která bude prezentovat svoji produkci na Tokyo Game Show je Koei Tecmo, ty budou mít akci už až 2. října, má jít o dvouhodinový program a má se točit okolo her Nobunaga's Ambition Shinsei, Dynasty Warriors 9 Empires, má dojít taky na Blue Reflection Second Light a navíc koji Tecmo má odhalit při této příležitosti nějaký dosud neoznámený titul. Poslední firma, kterou v rámci tohoto výštu jsem se rozhodl zařadit, je Ubisoft, ten bude mít svoji akci až 3. října a už podle nějakých artworků a náznaků se zdá, že bude na Tokyo Game Show Ubisoft prezentovat především Far Cry 6. Určitě se ale zmíní o svých dalších hrách, nic ovšem nenasvědčuje tomu, že by jsme se tady měli dočkat nějakých zásadních oznámení nebo velkých novinek. No a k těm firmám jinak se určitě sluší dodat, že pochopitelně tento ten výčet tedy nebyl kompletní, krom těch zmíněných lákají na nějaký prezentace show a novinky i společnosti jako 505 Games, Arc System Works, Bandai Namco, D3, Gangho, Level 5, Spike Chansoft, Tencent nebo SNK a řada dalších třeba ještě méně známých, ale z pohledu fanoušků třeba zajímavých společností. Kdo se naopak na Tokyo Game Show neobjeví, to jsou společnosti Nintendo a Sony, to ovšem pochopitelně neznamená, že by se tady neprezentovaly hry pro Switch nebo PlayStation, jenom nepůjde o ty first party tituly. Jak už tady padlo v průběhu toho povídání, pokud vás zajímají větší podrobnosti, chcete ten program znát úplně v kompletním rozsahu od A do Z, tak se vydejte na oficiální web a tam získáte všechny potřebné informace. No a my se přesuneme na další novinku, ale vlastně nebudeme muset cestovat nikam daleko, v tomto případě zase se vracit přes půl světa třeba k nám, i když svým způsobem se k nám taky vrátíme. My zůstaneme v Tokiu a přesto se k nám částečně vrátíme, protože v Tokiu se prezentují už teďka úspěšný český videohry. Po českých sportovcích v Tokiu naši zemi reprezentují vývojáři čeští a čeští hry, protože tady začala unikátní interaktivní výstava nazvaná Czech Game Show in Tokyo a v rámci ní se v Japonsku představuje výběr nejrůznějších videoher a pochopitelně taky autorů české videoherní scény. Ta výstava připadá na termín od 15. září do 15. října, takže v tuhle chvíli už běží. A pokud byste náhodou měli tou dobou cestu do Japonska, případně se dokonce v Japonsku nacházeli, tak ji můžete najít v galerii Českého centra na velvyslanectví České republiky. Tady si zájemci můžou hry nejen prohlídnout, ale pochopitelně si je i zahrát. Svý tituly tady dohromady vystup, vystavuje 6 studií. Největší zastoupení má pravděpodobně Amanita design, jak se z toho popisu zdá. Ta tady vystavuje machina. Samorosta 3 Kriegs i hru Happy Game, která se momentálně vyvíjí. Další studio, který se prezentuje na této akci, je tým Madfinger Games. Ty tu ukazují svý mobilní hry Shadowgun Legends, Dead Trigger 2, a taky takovýto stavění modelů ve virtuální realitě pod názvem Monzo VR. Charles Games na této akci taky nechybí, ti ukazují pochopitelně svůj atentát 1942 i novinku v podobě Svobody 1945. No a po jednom titulu pak mají na této výstavě Warhol Studios, pochopitelně s Kingdom Come Deliverance, což je hra, která v Japonsku se těší značný oblibě i díky kompletnímu japonskému dubbingu. Dalším týmem s jedním titulem jsou CB Software s hororem Someday You'll Return a pak jsou to Gold Knights, kteří momentálně pracují na hře Last Oricru, a to je právě ten titul, který se na té akci ukazuje. Kromě toho, že můžete něco vidět na monitorech počítačů, tak jsou na té výstavě k vidění nejrůznější ilustrace, concept arty fyzické kopie těch her, sběratelské edice a prostě další zajímavý materiály. Tu výstavu doprovází i nějaký hudební motivy z těch některých zmíněných her, pochopitelně. A v rámci akce je dostupná i taková časová osa, která prezentuje a stručně schrnuje české hry, které u nás vznikly v letech 1985 Až vlastně do současnosti. No a když už byla řeč o Tokyo Game Show v té předchozí novince, tak tady máme takový pěkný spojovník, protože Tokyo Game Show se budou účastnit i některé studia zastoupené na této výstavě, konkrétně to jsou CBS Software, Madfinger Games, Amanita Design a. Gold Knights. Výstava jako taková, o které jsme se tady bavili, je připravená v rámci roku český vědy, školství a inovací v Japonsku. Podíleli se na ní kromě velvyslanectví České republiky v Tokiu a Českého centra uh, Tokio a agentury Check Invest. Ještě společnosti DMM DM, DM Games, což je skoro okolností, možná to úplně není skoro okolností, vydavatel Kingdom Come Deliverance, o kterém jsem mluvil, anebo společnost MSI Japan. Tak, to je výlet do Japonska poměrně výživný. Od Japonska si teďka chviličku odpočineme, teď konečně nasedneme do toho letadla, ale nevrátíme se k nám budeme cestovat na sever, na sever Evropy, protože řeč bude o sérii God of War, o té její nový inkarnaci, která, jak se ukázalo, nakonec nebude trilogií a výváři to vysvětlou tak, že nechtějí, aby vznikala 15 let taková sága. Vývojáři z týmu Santa Monica prohlásili, že God of War Ragnarok ukončí severskou část jejich dobrodružství a pokud byste si kladli jednoduše otázku proč, tak tu odpověď už jste mohli zaslechnout v úvodu a sice, aby na vývoji týdletí očeká nebo původně možná fanoušky zamýšlený trilogie nestrávili příliš času, který samotní výváři odhadují klidně na 15 let. Tadle informace pochází od Koryho Barloga, který prohlásil, jedním z nejdůležitějších důvodů je, že vývoj prvního dílu zabral 5 let. Prohlásil to v rozhovoru s kanadským fanouškem série God of War, který se říká Captain Kuba. Druhý díl se bude pohybovat, co se vývoje týče, okolo podobné doby, myslí si Kory Barlog a přijde mu, že žádat fanoušky o další čekání na nějaký uzavření příběhu by bylo příliš tak, aby jsme na to vyvrcholení museli čekat právě třeba dalších pět let. Barlok přirovnal jednotlivé prvky příběhu k vlnkám na jezírku, který se stále pohybují od středu a zvětšují se a říká, mohli jsme klidně udělat oceán a tyhle vlny by se šířily tisíce mil daleko. Cítíme ale, že by se od sebe příliš vzdálili a hráč by mohl přestat vidět celou pointu. Je to takový zletný přirovnání, ale já myslím, že je celkem znadno pochopitelný a jasný, co tím Cory Barlock myslí. Neznamená to ovšem v žádném případě podle autorů, že by se hráči měli obávat, o, že o něco přijdou, má to pořád být, i když složený ze dvou dílů, epický, kompletní zážitek. Autoři ani nenaznačují, že by snad na konto toho rozhodnutí z té zamýšlené ságy měli něco vypouštět a o nic takového bych si, myslím, se nebál a není k tomu žádný důvod. Teďka se zase přesuneme na chvíli ke spekulaci. A vlastně už po třetí v rámci tohoto novinkového souhrnu vytáhnu jméno Insidera Toma Hendersona, ačkoliv mi to dochází až teď a vlastně jsme to ani nějak zvlášť neplánovali nebo nezamýšlel jsem to tak. Tím důvodem je skutečnost, že unikly informace o lodích a způsobu hraní Skull Bones. To je hra od Ubisoftu, postavená na námořních soubojích, který se poprvé objevili v Assassin's Creed 3 a plně byly rozvinutý pak ve čtyřce v Black Flagu. Ta hra byla oznámena už před řadou let, my jsme si ji před dlouhým lety měli možnost se s vyzkoušet na E3. Tehdy se zdálo, že do konce roku dorazí, vyjde, všechno vypadalo v pořádku, no a od té doby se opakovaně mluví o nějakých problémech. Ty poslední oficiální informace o Skull and Bones, pocházející od Ubisoftu, tak ty jsme se dověděli koncem letošního července. Tehdy zaznělo v rámci řešení finančních výsledků, že titul je v alfa verzi a taky se zástupci francouzské společnosti ohradili proti těm zprávám, které se objevily například v reportáži Kotaku, že hra má mít ještě mnohem vážnější problémy, než se může zdát, a že celý to pracovní prostředí je nějaký nevyhovující. Od té doby nic nového oficiální cestou nedorazilo, no a tak se nezbývá, než se spolehnout na nějaký spekulace. Jak už jsem řekl, opět je přináší insider Tom Henderson a rozebírá celou řadu detailů o vývoji postavy, úpravách lodi nebo herním světě a nic nenasvědčuje tomu, že by měl Tom Henderson důvod z něco podobného vymýšlet a poškodit tak svoji reputaci. Na druhou stranu určitě si vzpomenete, že v případě Skalen Bones se mluvilo a právě i v té reportáži Kotaku a vlastně i tuto tu část Ubisoft nerozporoval, že ten vývoj se opakovaně restartoval, že se ta vize měnila, a tak vlastně nelze tak úplně dát ruku do ohně za to, že ty informace i pokud jsou pravdivý, takže se zakládají na té vizi aktuální, na té aktuální verzi toho, co Scalon Bones má být s ohledem na to, že se tedy ta hra nějak vyvíjela a celkový ten koncept. Tom Henderson v každém případě říká, že Skull Bones bude obsahovat pět tříd lodí, malý, střední, velký, tak jak si to asi dokážete představit. Ty budou pak rozděleny do tří odlišných kategorií na nákladní, válečný a průzkumní a máme si odemikat další plavidla e, s pomocí získaných stavebních plánů. Přirozeně i v tomto světě, tak jako v mnoha jiných hrách, začneme jako úplná nula, která si horko těžko postaví nějaký raft, případně nějakou malou rybářskou loďku, s ní se pak prvně vydáme na otevřený moře, budeme plnit nejrůznější úkoly, pokusíme se zvýšit si svoji pirátskou reputaci, no a nahromadit prostě nějaký bohatství. S jehož pomocí pak můžeme získat tu první skutečnou pirátskou loď, jednotlivé třídy, jak si dokážete představit, těch lodí mají pochopitelně takové ty klasické výhody a nevýhody. Malý lodě nebude možný třeba tak dobře opevnit, uchránit, osadit je takovým množstvím kanonů, jako nějaký velký váleční koráby, ale zase můžou být rychlejší, bytější, líp se s nimi může manévrovat, můžou mít taky nižší ponor, což jim umožní vplout třeba do řek a obecně se přiblížit blíž k tomu pobřeží, prostě dostat se i k mělčině. Hrát můžou přidávat na palubu svých lodí další zbraně, svoji loď můžeme podle Toma Hendersona, nebo budeme moci podle něj vylepšovat, kdykoliv na to budeme mít peníze a prostředky, počítá se s tím, že samozřejmě zvýšíme obranu s pomocí nějakého pancéřování, budeme rozšiřovat úložný prostor a hra by měla taky nabídnout široké možnosti nejrůznějších estetických úprav, takže každou tu loď si budeme moci a její podobu upravit podle toho, co nám vyhovuje. Co se týče zasazení hry, tak Henderson potvrzuje některý z těch už dřív známých oficiálních informací, tedy že hra by měla být stále zasazená do prostředí Indického oceánu a hráči budou moci podle něj dorazit i do pirátské základny, která se má nacházet na Madagaskaru. Pokud budeme hru hrát tím klasickým způsobem, tak ten pohled na tu hru má být velmi blízký podle Toma Hendersona ukázkám gameplay, který se objevil v roce 2018. Mají tam být jenom nějaké drobné změny na první pohled. Když loď opustíme, tak na se budeme pohybovat s postavou. To konec konců jsme tady opakovaně se s Deňkem řešili, jak to vlastně bude. Vytvořený, protože v době, kdy jsme my tu hru zkoušeli, tak tohle nebylo nijak jako domyšlený. Tak měli bychom se pohybovat s naší postavičkou, s nějakým naším kapitánem, s nějakým panákem, ale na souši nenarazíme na žádný souboj, parkour, nic speciálního, nic asi, co by příliš evokovalo. Assassin's Creed hráči přesto budou moci chodit po a komunikovat s dalšíma NPCčkami, možná dokonce dalšíma hráčema. Celkově se hra podle Toma Hendersona pořád neblíží konci toho vývojového procesu, ale má být podle jeho informací v uspokojivém stavu s tím, že souboje mají působit dobře a ten herní svět má být skutečně velký přeplout, to moře má vyžadovat prostě obrovské množství času, ale pokud jde o velikost světa, tak v tomhle ohledu si myslím, že nikdo nepochybuje o tom, ani ti, kteří Ubisoft nemají rádi, že velký světy jim jdou a že umí udělat velký rozlehlé mapy. Pojďme se podívat na další zprávu a teďka se dostaneme ke dvěma vlastně posledním takovým jako větším blokům, než na závěr na vás vychrlím takový ty bleskovky, ale vlastně můžete už tak trochu tyhle ty poslední dvě klasické novinky vnímat jako takovou pozvánku. To je spojuje, ačkoliv jinak se každá týká něčeho jiného. Dneska večer společnost THQ Nordic oznámí šest nových her. Společnost THQ Nordic bude vůbec poprvé vysílat svoji vlastní digitální show, na kterou nás lákají. Ta akce má oslavit desátý výročí firmy a samozřejmě se bude točit okolo nových titulů, nebo vlastně bychom měli říct na tomto místě staronovej. Ten přenos začne ve 21 hodin našeho času středoevropského, bude k dispozici na YouTube i na Twitchi a bude jej uvádět pořadatel a moderátor Game Awards Jeff Keely. Vydavatel nás láká na to, že během akce oznámí, jak padlo na začátku šest nových titulů, už dřív přitom sliboval, že se máme těšit na pokračování oblíbených značek a návrat slavných sérií. Máme být svědky comebacku Legend, na který podle THQ Nordic fanoušci čekají celý desetiletí, ale dojde i na nějaký úplně nový tituly podle nových značek. No a kromě překvapení a nějakých neoznámených věcí, na který prostě musíme počkat, má být podle THQ Nordic řeč o hrách lx 2 a Expeditions Rome. Vzhledem k tomu, jak je to portfolio THQ Nordic široký, pokud jde o značky a zastoupení studia, tak je vlastně skoro zbytečný snažit se hádat, co všechno bychom dneska večer mohli spatřit, protože to jednoduše řečeno může být obrovská spousta věcí, ale skoro s jistotou můžeme prohlásit, že jednou z těch her bude nedávno prozrazený remake Destroy All Humans 2, který už před pár dny prokecl na Twitteru PlayStation, respektive někdo, kdo účet na této tý sociální síti ovládá. Už jsme viděli i video, informoval jsem vás o tom ve středečním novinkovém souhnu. Jinak součástí těch oslav 10. výročí THQ Nordic jsou taky slevy na Steamu, ty odstartovaly už včera, a poběží až do 23. září. Dvě hry ze svého portfolia pak nabít vydavatel fanouškům úplně zdarma. Jsou to tituly Titan Quest Anniversary Edition a první díl Jagged Alliance v Gold edici. Ty si můžete aktivovat a nechat na A pokud by vám to nestačilo, tak můžete ještě vyzkoušet Desperados 3, ale to je jenom do konce víkendu a je to skutečně jenom zkouška. Ty vám v knihovně nezůstanou, ty si nemůžete nechat, ale můžete se nechat namlsat. A nebo musíte být dost rychlí. No, a protože je to nějaká akce, protože je to nějaký přenos, tak si dokážu představit, že vás určitě napadla otázka, jestli show THQ Nordic budeme restreamovat s českým komentářem, ale musím vás pro tentokrát bohužel zklamat vzhledem k tomu oslabenému týmu, tomu, že je závěr týdne a termínu týdletý akce to tentokrát neplánujeme. Ten přenos jako takový, ale pochopitelně budu sledovat. Zřejmě se ke mně připojí Kristýna a to nejzajímavější z něj vám určitě přineseme na webu v novinkovém souhodnu, jako vždycky, prostě jak jste zvyklí, tak vás snad o moc neochudíme. No a pokud by vás jako tato pozvánka a tohleto lákání e, nepotěšilo a nenavnadilo, tak tady mám ještě jeden a možná pro někoho potenciálně ještě zajímavější pokus. Tenhle víkend totiž můžou úplně všichni poprvé vyzkoušet Age of Empires 4 v rozpracované verzi. Tenhle víkend totiž probíhá zátěžový test týhletý chystaný real-timeový strategie a na rozdíl od těch před kol je tentokrát hra k dispozici úplně všem zájemcům na PC. Hra se spustí a začne fungovat dneska, to znamená 17. v 19 hodin našeho středoevropského času a fungovat bude, a to je důležitý tentokrát, že to neutnou autoři hned s koncem víkendu, fungovat by měla až do pondělí 20. září, do 19 hodin, což by znamenalo, že bychom mohli stihnout stream v pondělí, a to bychom určitě rádi pro případ, že třeba sami se nechystáte tu rozpracovanou verzi zkoušet, anebo třeba nebudete mít čas tenhle víkend. Smyslem je podle autorů otestovat servy s maximálním možným počtem účastníků, to se jim určitě podaří a naplní tato, tato přání a ještě předtím, než pochopitelně hra 28. Říde, října vyjde oficiálně. Nepotřebujete v tomto případě žádnou pozvánku, Dokonce nepotřebujete být ani členem Insider programu, a to přesto, že beta je k dispozici v rámci aplikace Xbox Insider Hub, k dispozici na Microsoft Store. A pokud byste z nějakého důvodu Microsoft Store neměli rádi nebo nepoužívali, tak tu betu najdete i na Steamu. Primárně je pochopitelně takovýhle test zaměřený na multiplayer, ale přestože je to multiplayerová beta, nic vám nebrání vyzkoušet si v podstatě skirmish proti umělé inteligenci, prostě pozvat do té hry jenom AIčko a v se bude i tutoriál. Na výběr budou čtyři národy, angličané, číňané, abásovci a svatáříš římská a máme se podle autorů utkat na pěti různých mapách. Ten obsah pochopitelně vychází z těch uzavřených kol beta verze. Čím dál víc, čím, čím, víc autoři nazbírají dat, říkají, tak tím líp se budou moci pak připravit na plnohodnotný start. Slibují navrh těm, kteří už se účastnili těch uzavřených kol, že od té poslední bety opravili vývojáři nějaké chyby, ladili taky balans a navíc nově upravili taky maximální možnou vzdálenost kamery od mapy. Jinými slovy, zjednodušeně řečeno, bude odzumovat dál, abyste měli větší přehled no, o tom, co se na bojišti děje. O přístup do té vety můžete v uvozovkách zažádat na Steamu už teďka, ale bude vám vyhověno automaticky. Já myslím, že ve chvíli, kdy tenhle novinkový soun sledujete, tak už to tam prostě automaticky najdete na tom profilu hry jako takovým, hledejte to na tom, na tom základním pro Age of Empires 4. Kdybyste z jakéhokoliv důvodu nemohli hru vyzkoušet osobně, tak jak už tady padlo, můžete se těšit na nejrůznější streamy, záznamy, i nejen v našem podání, protože tentokrát se na rozdíl od těch uzavřených testů na vysílání a předvádění Age of Empires 4 nevztahuje žádný NDAčko, tak jako v těch minulých případech. Tak to byly dvě pozvánky na závěr v rámci těch klasických novinek, no a teď už tady mám jenom takový ty úplně novinky z rychlíku, nevím jak to nazvat, prostě bleskový zprávy, stručný a ty uzavřou ten novinkový souhrn pro tenhle ten týden a pro to páteční vydání. Tak v první řadě se spekuluje o tom, že přijde na trh levnější rozšiřující SSD pro konzole Xbox Series, který by měl nabídnout kapacitu 500 GB. Není to oficiálně potvrzený, ale zdá se, že tomu vše nasvědčuje. Nový model konzole PlayStation 5 není ani horší, ale ani lepší než ten původní. Tím pochopitelně, alespoň ve zkratce, reagujeme na takové ty zprávy, které se objevily bezprostředně poté, kdy si hráči všimli, že na trh dorazila nějaká revize PlayStation 5 a že tam je lecos jinak. Nejdřív se objevily takové teorie, že to určitě bude ke škodě věci, pak to chvíli vypadalo, že to nakonec bude možná dokonce lepší a nakonec Digital Foundry, odborníci na slovo vzatí, udělali testy, které prokázaly to, co už tady zaznělo, tudíž nemá smysl to dále rozebírat, prostě se není potřeba tý nový. Revize nějak obávat. Francouzská společnost Microid uzavřela smlouvu s japonskou společností Taito a mají pro ně udělat dvě hry na základě nějakých značek od Taito. Na konzole míří hry Bloodrain Revamped a Bloodrain 2 Revamped. a jak už ten název a podtitul napovídá, tak jedná se o vylepšený verze prostě starších Bloodrainů. Nintendo pravděpodobně připravuje nějaký novej, dosud oficiálně neoznámený, tajúplný ovladač pro Nintendo Switch. Aby jsme zůstali v Japonsku ještě do třetice, tak společnost Konami začala nabízet první DLC pro svůj eFootball 2022. Prodává ho za 40 dolarů, respektive nabízí předobjednávku za 40 dolarů, ale pozor, samozřejmě se to zase neobešlo bez nějaké kontroverze, protože to DLCčko nepůjde využít se spuštěním hry, takový tý nejosekanější verze, ale půjde ho vlastně na hru aplikovat a využít naplno až někdy v listopadu. To DLCčko nabízí nějaký herní kredity a taky některý speciální hráče, ta cena je dost nemilosrdná. No a úplně poslední bleskovka, tam mi říká, že vývojáři ze studia Arkane ve spolupráci s Bethesdou už řeší problémy hry Deadloop, té PC -čkový verze, tak aby se podařilo ten její stav dostat co nejdřív do nějaký ideální kondice. No a jsme na konci. To je všechno pro páteční novinkový souhrn. Doufám, že jste to se mnou vydrželi. V pondělí se můžete zase těšit na to, že tady budeme klasicky v tandemu, ale určitě mi dejte vědět, co jste třeba říkali tomuhle tomu nápadu na ty bleskovky na závěr, kterým jsem si tak trošku pomáhal, protože jak určitě dobře víte, tak vždycky říkáme, že se nám zdaleka do toho novinkového souhrnu nevejde úplně všechno, co bychom si přáli zařadit. A i když ty zprávy jsou takový z rychlíku, tak si myslím, že některý z nich alespoň tím titulkem stojí za zařazení. Moc krát díky za vaši pozornost a mějte se hezky. Ahoj.